Nadace Ivana Dejmala pro ochranu přírody podporuje již od roku 1993 projekty pro obnovu přirozené krajiny. Tak právě se nacházíme v jednom nejcennější části Jizerských hor v ochranném pásmu Národní přírodní rezervace Rašeliniště Jizery. A tady jsme se jako nadace rozhodli, že podpoříme projekt, který tady realizuje Jizersko-Ještědský horský spolek, který má za cíl vlastně nápravu vodního režimu v krajině. Tady místní rašeliniště byly dříve velmi necitlivě odvodňovány a snaha tady byla vytvořit hospodářský les. Naštěstí teda jako v posledních letech se tady ten přístup významně změnil a lidi pochopili, že ta voda v té krajině je strašně důležitá. Jizersko-Ještědský horský spolek už tady přibližně před 10 lety vybudoval prvních 360 přehrážek, které zadržují vodu v krajině. Do příkopů se budují dřevěné hrázky po úsecích tak, aby byly co nejmenší rozdíly hladin a voda se co nejvíce zadržovala. Cílový stav je vlastně to, že dřevěné hrázky zmizí a příkopy se postupně zazemní tak, že vlastně už nebudou víceméně ani znatelné. Na těch opatřeních je vidět jednoznačně, že pomáhají, protože postupně zarůstají rašelníkem a je vidět, že se zazemňují a ta voda tady v krajině se zadržuje mnohem víc. Tady ty opatření mají ještě ohromný smysl v tom, že v době dešťů dokážou tu vodu v místě zadržet, zasáknout ji, nasát jako houba v podstatě a pomáhá to zabraňovat povodním po toku řek. A zase v době sucha zvládají tady ty rašeliniště tu vodu postupně upouštět, postupně uvolňovat do krajiny a pomáhá to v celé místní fauně i flóře, co tu žije a roste. Tady u těch přehrážek vidíme ten efekt toho postupného zazemňování a zarůstání rašelníkem, kdy tady ty přibližně 10 let staré přehrážky už tu vodu zadržují, je vidět, kolik vody tady v nich je a jak to té okolní krajině pomáhá. Stávající projekt, který v samotném srdci CHKO Jizerské hory bude realizovat, tak pomůže ze zadržování vody v této lokalitě ještě mnohem víc, a to díky 97 přehrážkám, které se tady postupně vybudují, který nadace podpoří částkou přibližně 300 000 korun a dalších asi 700 000 už Ještědský spolek sehnal z rozpočtu Libereckého kraje. Jak už tady v místním terénu vidíme, nebude to vůbec nic jednoduchého, protože veškerá doprava materiálů, dřeva se musí udělat ručně, donést sem přímo na místo a i tady pak na místě bude veškerá práce prováděna vlastníma rukama za činnosti dobrovolníků i nadšenců z Ještědského horského spolku. Protože žádná příjezdová cesta sem nevede a ani by to nebylo možné vůči ochraně přírody. Každopádně teda ale tady ta nádherná akce, která tady tímhle vznikla, tak je vyvážená opravdu teda ohromnou prací, ohromným úsilím pracovníků, kteří teda opravdu si tady u toho mákli. A když spočítáme, že tady těch přehrážek máme 380, tak si člověk asi dokáže představit, kolik toho materiálu sem bylo potřeba přinést a kolik práce tady odvést. Když se vracíme k těm jednotlivým hrázkám, které jsme udělali před několika lety, tak je vidět, že už dochází k postupně zanášení. Občas se samozřejmě stane, že některá z nich nefunguje a je potřeba opravit, ale ve většině případů se to daří, že se určitě hladina podzemní vody v místě zvedá. A zabraňuje se vlastně odtoku podzemní vody pryč. Úplně názorně tady vidíme, že v celku jednoduchá opatření v podobě přehrážek, které tady jsou vybudovány, už přináší i další spojené efekty. V místě třeba už vidíme, že to zarůstá rašelníkem a další flórou. Je to prospěšné nejenom pro vegetaci, ale samozřejmě pro živočichy, nejenom tady v místě, ale i po proudu, protože rašeliniště dokážou pak v době sucha tu vodu uvolňovat a poskytovat ji v době, kdy místa už jsou vyschlá, tak v rašeliništích té vody je ještě stále dostatek a dokáže se uvolňovat do krajiny. Zároveň teda v rámci toho projektu se podařilo vykácet některé nepůvodní dřeviny, co tady byly vysázeny, a naopak se tady zasadilo v rámci projektu, ale to se dosadí celkově 14 100 dřevin, které sem přirozeně patří.
A jak je vidět, tak ten projekt se naplno povedl, protože i nyní tak jsou úplně po okraj plné vody a plní přesně ten účel, který mají. Tady se nám skvěle ukazuje, že to, když bylo loni teprve dobudované ty přehrážky, tak už jsou z větší části plné rašelníku, který pomůže postupně v tom, aby se celá ta soustava hrázek zanesla. Samotného mě překvapilo, kolik toho rašelníku tam během půl roku stačilo vyrůst a doufám, že teda v příštím roce se jenom potvrdí to, co se nám už potvrzuje u jiných projektů, že to opravdu funguje. Zároveň s ohledem na to, že teďka máme polovinu ledna, tak nikdy bychom se tady normálně takovýmto způsobem nedostali a toho sněhu, jak tady sami vidíte, prostě ubývá, není a o mnoho lepší to ani do budoucna pravděpodobně nebude. A právě proto takovéhle projekty, které pomáhají udržovat tu vodu v té krajině, v té přírodě, tak jsou nesmírně důležité a budu doufat, že se nám podaří vyhledávat další podobné projekty, financovat je. Už dneska máme v plánu zase podpořit další projekt na rašeliniště Jizery, který bude dělat Ještědský spolek nebo respektive rozšiřovat další síť přehrážek a podaří se tak zadržovat další množství, ohromné množství vody v té přírodě, která je nezbytně potřeba. Jsme na rašeliniště Jizery, kde tady probíhá realizace projektu záchrany rašelinišť a potkali jsme se tady zrovna s Jizersko-Ještědským horským spolkem, který celou této akci realizuje už několikátým rokem a je tady vidět, že se tady doplňuje dalších 100 přehrážek do dříve udělaných odvodňovacích příkopů, které tady vlastně stahovaly vodu z celé lokality. Soustava těch kanálů se kdysi budovala pomocí výbušnin. V minulosti jsme tady normálně nacházeli ještě odpalovací dráty, což je dobře i ne, protože kdyby to třeba dělali technikou, nějakým bagrem, tak třeba někde tadyhle poblíž těch kanálů by byly haldy, které by se daly využít a dalo by se to zasypat. To tady není, tady se to vlastně odpálilo a rozprsklo se to vlastně do stran a ta hmota tady chybí. Takže my to tady vlastně nemáme moc čím zasypávat. Jo, snažíme se tam vlastně dávat veškerý materiál, který tady vykopeme, aby se vlastně ten terén vyrovnal tak, jak původně byl a to rašeliniště pak vlastně souvislem může růst. Jo. Díky tomu tady ta krajina dokáže tu vodu vsáknout, akumulovat, v době sucha ji pak zase zpátky pouští do krajiny pro všechnu místní populaci živočichů i rostlin. Náš Jizersko-Ještědský horský spolek se touhle prací zabýval od roku 2009 snad, kdy jsme začínali na Kulgého louce, takže už si nějaké zkušenosti máme. V kanálech už je to vidět, že třeba před 10 lety, co jsme dělali, tak už je krásně zarostlá ta přehrádka, už tam třeba tu vodu vůbec nevidíte. Ale kdyby se tam šlápil, jak se propadne ten metr pod zem, to bych jako moc neradil. Účelem těch hrázek není úplně vytvořit tůňky, jo, udělat takový kaskádu vod, ale spíš nastartovat určitý zazemnění těch kanálů, aby se to postupně zavodnilo, zazemnilo a zarostlo, ať už rašelníkem, ať už mechorosty a vůbec tu rašelniční floru, která tady vlastně má být. Takže tady přímo v terénu vidíme vlastně původní přehrážky, které se tady dělaly, ještě částečně pod úroveň terénu, ale i ty plní velmi dobře svoji funkci, protože je vidět, že tady naprosto krásně se to zazemnilo, vodu to zadržuje a ty rašeliniště už dneska fungují mnohem líp, než v době, kdy tady byly kompletně odvodňovaný. Ten projekt má za cíl tady ty přehrážky doplnit o další asi 100 a navýšit jejich hladinu, nebo jejich výšku, tak aby se hladina vody srovnala v zásadě s terénem. A ta krajina rašeliniště Jizery najednou dokáže zachytávat z té vody mnohem víc a bude mnohem víc ten stav tady v přírodě blízký, takový, jaký tady byl původně před těmi zásahy. Podporuje nás nadace Ivana Dejmala pro ochranu přírody, případně další partneři a ta spolupráce s námi je dlouhodobá, my si ji hrozně moc vážíme a doufám, že bude pokračovat dál. Takže tato akce rozhodně smysl má. Myslím si, že je strašně důležité, že se tady do ní Jizersko-Ještědský horský spolek pustil. Ta drobná pomoc ve formě financování, kterou tady poskytujeme, tak si myslím, že jsou rozhodně dobře využité peníze.